Především je zakázáno přinášet do ubytovacích prostor jakékoliv alkoholické nápoje s výjimkou 7stupňového piva. Ženy, prosím pěkně, budou ubytovány v západním pseudorenesančním traktu a muži v severním pseudogotickém. Zvláště bych chtěl upozornit, že muži mají zakázaný přístup do ženského, tedy pseudorenesančního křídla a samozřejmě také naopak, že? Máme tu, prosím pěkně, dostatek společenských místností, ve kterých se můžete bohatě společensky vyžít. Pochopitelně v domácí obuvi. No, pokoje jsou dvoulůžkové a třílůžkové s pěknou vyhlídkou do zahrady. A my vám teď předáme klíče od pokojů, takže se můžete dohodnout, kdo s kým byste asi tak nejradši chtěl. To. Tak, inženýrka Čertíková Andrea, Rabiňáková Dagmar. Promiňte, prosím vás, neuměl byste mi to otevřít? Mám tam všechny doklady. Jo, pokusím se. Je, moc vám děkuju. Je tady Iva Volrábová. To jsem já. Volrábová Iva. Novák, těší mě. Těší. Můžu? Prosím. Tady se pořád jenom jí. Měli bychom si vymyslet nějakou lepší zábavu, co říkáte? Víte, že tady ve vesnici mají kino? Co dávají? Prožít si své peklo. Nervák, co? Sehnal byste na zítra večer lístky? Fajn. Fajn. Moje 2 spolubydlící by určitě šly. Takže 4. Ale ne, 2. Budou sami. Vy ale nemáte vůbec smysl pro romantiku. Já? To se mýlíte. Tak dobře. Zítra v 8 večer. Pseudorenesanční trakt, 19. Posedíme, popijeme. Na tom přece není nic špatného, ne?